Ale jistě, já si myslím, že jádro kůle je v tom, že i když všichni tvrdí něco jiného, nikdo přece nechce, aby mu někdo říkal pravdu. Myslíš? Já nevím. Jednoduše ti lhala, jsi blbec, že jsi řekl pravdu. Já vím. Lhala ti, všechno je to lež. Tak tohle by byla pravda. A tohle je pravda, všechno je to lež. Lhala ti, protože jsi řekl pravdu, takhle je jednoduše. Tak je to lež. Pole nikdy tě nepodvedla. Věcně, já se nepletu. No nesmíš jí věřit, když ti říká, že tě podvedla. To je pravda, ona lže. Bych se za nic na světě nechtěl podobat těm pánům, víš, těm... To si nikdy neříkají pravdu, víš to. To si nikdy neříkají věci tak, jak jsou. To ne, to ne. To by teda bylo smutný. To ne, to my ne. To my ne, to my ne. Ne, my máme navíc. Ne. Víš co? Uklidni si mě, jo? Protože... Já kvůli tobě začínám vážně dost pochybovat. Ty mi nelžeš? Co? Nelžeš mi? Já? Ano, ty! Odpověz! No ne, samozřejmě, že ne! Nikdy! Ne, nikdy, to je tak jasný, ne? To je strašný. Co? Já už ti nedokážu věřit. No a je to tady, ty vole, je to tady, jasný! Já jsem viděl, že tohle to bude pitomá debata! A je to tady, proč mi jako nevěříš? Proč asi? Ale já ti vždycky říkám pravdu. Já nemám sebemenší důvod ti cokoliv skrývat. Mimochodem to, jak jsem ti před chvílí říkal, že ti ty šaty moc sluší, tak to jsem říkal pravdu. Cože jsi říkal? Pravdu. Já myslím, že teď už můžeme jít všichni na toho králíka.